V minulých videích jsem se věnoval spíše české tvorbě, a to konkrétně českým seriálům. V tomhle díle se ale podíváme na Slovensko. A nebudu to seriály, ale ukážu vám tři skvělé slovenské filmy, které jsem v průběhu odviděl a myslím si, že jsou natolik skvělý, že byste měli vidět úplně všichni a stojí fakt za to se na ně podívat. Čau, já jsem Martin a vítám tě u nového videa. A v tomhle videu ti ukážu tři skvělé slovenské filmy, za který dám ruku do ohně, že jsou fakt skvělý, něco je komedie, ale spíš jsou to vážnější věci a myslím si, že se můžou vyrovnat některým zahraničním dílům a můžou se de facto líbit a zalíbit i zahraničnímu divákovi. Nebudu to okecávat. Jdeme rovnou na to. První film tak je jeden z mých nejoblíbenějších ze všech těch třech, co tu mám, a je to film Svině. Je to film z roku 2020, který vlastně vypráví fiktivní příběh a vykresluje Slovensko, jakože to je mafiánský stát, kde vlastně mafie má přímou konexi a přímou návaznost na vrcholné politiky země. Příběh vypráví o mladém nadějném politikovi, který vlastně opustí svou mateřskou stranu a zakládá novou. O pár let později se stane předsedou vlády. Za zády má o mafiánského bose. A celkově je v tomhle filmu vidět, jaký různý praktiky a jaký různý jednání a celkově jaký vazby má mafie na politiky. Film taky vypráví o jednom investigativním novinářovi, který se všemu tomuhle snaží přijít na kloub a přes různý klacky pod nohy, který mu legislativa a celkově vlastně stát hází pod nohy, se snaží rozklíčovat pavučinu mezi mafií a politickými představiteli. Jednu z důležitých rolí tam taky hraje teenagerka, která vlastně unikne z resocializačního centra a snaží se mladému novináři poskytnout rozhovor o tom, co se tam děje, jak se vlastně představitelé toho ústavu chovají a co vlastně tam zažila nebo její kamarádka. Celkově tenhle ten film je strašně napínavý, reálně z toho mrazí po zádech a já jsem dlouho neviděl tak jako dobrý československý film o politice ještě k tomu, který by mě tak chytnul a de facto tak mě vlastně neuměl nechat odtrhnout, protože to fakt stojí za to. K tomu, že ten film je tak skvělý, tak hlavně dopomohly de facto neskutečný herecký výkony. Můj asi nejoblíbenější charakter, i když je záporný v tomhle filmu, tak je určitě charakter mafiánského bose, který ho stvárnil Josef Vajda, který tuhle roli zahrál úplně geniálně a reálně mu věříte, že mafii provazili skrz naskrz. Ve filmu se ale objevil i další známé jména, jako třeba Dano Heriban, Diana Morová nebo Gabriela Marcinková. Film určitě stojí za to vidět a myslí si to i kritici na ČSFD a Kinoboxu. Na ČSFD tenhle film obdržel 62% a na Kinoboxu 58%. Když si ty reakce a vlastně hodnocení lidí přečtete, tak zjistíte, že jsou vesměs z velké části pozitivní. A všichni na tenhle film nahlížejí, že se až moc podobá nějakým kauzám, který ze slovenské politiky známe a který jsou medializovaný a de facto se řeší strašně moc dlouho. Samozřejmě se ale o tomhle filmu mluví, že se jedná o fiktivní příběh. A nějaký podobnosti si můžeme maximálně domýšlet. Film vlastně vzniknul na podkladu jednoho knižního bestselleru, který se jmenuje stejnojmenně Svině, a za tímhle knižním bestsellerem stojí Arpád Soltés. Tenhle ten film najdete de facto na mnoha streamovacích platformách a obecně i na jiných než streamovacích platformách. Najdete ho na Prima Plus, na Voju, na Vodafone TV nebo třeba HBO Max. Můj osobní pocit a osobní názor na tenhle film je, že jsem fakt dlouho neviděl líp zpracovaný politický film a celkově si myslím, že ten příběh je strašně napínavý, strašně po celou dobu vás vlastně drží u toho se od toho neodpoutat a jestli máte třeba jako já rádi nějakým způsobem politiku a zajímáte se o politiku, tak si myslím, že tenhle film vám musí udělat radost a je reálně pro vás. Další film, který jsem budu věnovat, tak je film Učitelka, což se dá označit jako československý dílo. Je to z roku 2016 a jedná se vlastně o film, kde vlastně režie, za kterou stojí Jan Hřebejk, tak je spíše česká, ale herecký výkony jsou spíše na slovenských hercích. Příběh pojednává o učitelce, kterou stvárnila slovenská herečka Zuzana Mauery a tahle učitelka navenek vypadá jako vlastně milá, emotivní osoba, která má ráda svý žáky a studenty. Ve výsledku se vlastně ukazuje, že tahle učitelka manipuluje skrze své žáky rodiče svých žáků za účelem toho, aby se vlastně nějakým způsobem obohatila, nebo případně, jestli někdo něco umí, má nějakým způsobem nějakou firmu, nějaký řemeslo, tak aby využila jeho služby. Příběh se vlastně odehrává v 80. letech a podle autorů a spekulací je vlastně příběh natolik zajímavý a specifický, že by se dal usadit do jakékoliv doby a může se to stát de facto to i dnes, což mi přijde děsivý. V příběhu jsou vlastně tři skupiny rodičů, který nějakým způsobem se snaží tomuhle tlaku zepřít a snaží se situaci zvrátit se spojením s ředitelkou. Ale to, jak to dopadne, na to se musíte podívat sami. Ve filmu se objevilo strašně moc kvalitních slovenských herců. Jak už jsem zmínil, tak hlavní role učitelky padla na Zuzanu Mauery, což je geniální slovenská herečka. A můžete se tam těšit taky na Olivera Oswalda, Richarda Labudu nebo Inu Godálovou. A nebo pána, kterého vůbec neumím vyslovit jméno.
Cesnogor Kasaj. Co to říkám dobře, ale tady máte fotku. Tenhle film najdete na mnoha streamovacích platformách. Na kanál Plus, Vojo, Prima Plus, Vodafone TV nebo Sledování TV. Film se taky líbí kritikům na ČSFD a Kinoboxu. Na ČSFD obdržel nějakých 76% a na Kinoboxu 68%. A zase, když si přečtete reakce, tak jsou vlastně pozitivní. Abych tyhle ty vážný díva odlehčil, tak se teď podíváme na jednu komedii. A tou komedii nemůže být nic jiného, než film, který vlastně letos vyšel, je to film Invalida. A tenhle film je naprosto geniální. Já jsem ho vlastně objevil na Vojo, když jsem nevěděl po zhlídnutí Big Brothera, co si pustit. O Big Brotherovi si můžeme popovídat zase někde jindy. A řekl jsem si, že tomu filmu dám šanci. A za mě je to de facto fakt skvělý, já jsem se toho hřezal smíchy. A teď by vás zase zajímalo, o čem to je. Je to vlastně o údržbářovi, který se jmenuje Laco, což je takový nervák a je to maloměstský údržbář jednoho muzea, stará se vlastně o celý chod muzea. Má asi blbý období, jakož se mu začne všechno sypat pod nohama. A to doslova. Laco vlastně se nejdřív pohádá se svým synem. Po jeho hádce tak vlastně synovi vyhodí rádio z okna a příběh začíná tím, že Laco se snaží na inzerátech najít nový rádio. Jeden inzerát se mu zalíbí a pod vlivem alkoholu na inzerát vyrazí. Jde za cílem koupit synovi nové rádio. Když však přijde do obchodu, tak vlastně podvodník ho odveze na nějaký odloučený místo někam na sídliště, kde na něj čeká dalších x lidí, který mu ukážou taky malinký kazeťák, který ani nehraje a jeden z nich tam vlastně dělá zvuky, jakože hraje. Laco, obviněný alkoholem, vlastně se začne dohadovat, že to není to, co chtěl, že chtěl pořádný rádio a tenhle ten večer vlastně pro Laca končí tím, že obdrží jednu ránu a ráno se vzbudí de facto na dně jednoho kanálu, kde ho vytáhnou jeho romský přátelé nový. Když se pak potom všem dostává do nemocnice, tak se po pár dnech probudí a zjistí, že vlastně necítí své nohy a stává se z něj invalida. Pro Laca je tahle situace nová a naprosto zdrcující, protože zjišťuje, že jako údržbář má bez nohou fakt těžký život a většina věcí mu nejde. Dokonce se mu zbortí i rodinný vztahy, odejde od něj manželka a Laco tak nějak zůstává sám a za vinu všechno dává tomuho večeru. Příběh pak pokračuje tím, že se vlastně těm lidem, co mu tohle způsobili, začne mstít. A to, jak se začne mstít, na to se musíte podívat, protože to už bych fakt hodně spoileroval. Každopádně za mě je to fakt skvělá komedie, dokonce mě pobavilo to, že si v tomhle filmu zahrál i Patrik Rytmus Vrbovský a roli jeho romského přítele, který vlastně tenhle tam příběh chce vypráví na policii, tak si zahrál Zdeněk Godval, který tam mluví slovensky a já bych mu dálně věřil, že je Slovák. Ale fakt dlouho jsem neviděl takhle dobrou a zábavnou komedii, která má i fresh kameru a celkově to vypadá strašně jako dobře i vizuálně a myslím si, že byste se na to určitě měli podívat. Jak už jsem říkal, tak herců a celkem hereckých výkonů tam je od různých lidí strašně moc, ale abych vypíchnul nějaký herce, tak určitě Zdeněk Godva, Rytmus, Gregor Houška nebo Helena Krajčejová. Tenhle film se zase docela dost líbí kritikům na ČSFD a Kinoboxu a na ČSFD obdržel 78% a na Kinoboxu 71%. Když si přečtete zase nějaký recenze, tak to jsou vlastně pozitivní a mnoho Slováků i Čechů na to říká to, že fakt dlouho neviděli takhle dobrou komedii. A já s tímhle názorem souhlasím, protože to je fakt dobrá komedie. No a tohle byl poslední film, který tady dneska mám, takže jestli se vám video líbilo, tak budu rád, když mi do komentářů napíšete třeba nějaký váš tip na nějaký slovenský nebo český film, nebo jakýkoliv, dáme si to klidně do dalších dílů a můžete dát like, zvoneček, případně to video sdílet, tady máte můj nickname, takhle jsem na všech sociálních sítích a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, ať už u tohoto typu videí, nebo u jakýhokoliv typu videí na tomhle kanále. Vidíme se zase příště. Čau.